Ok, takže čuji se vás k dalšího videa. Dneska tady máme video další cyklovlodík, Pepsíkovo kolo, moje kolo. Já teď rychle běžím do Teska ještě, až potřebuju koupit nějakou vodu. Za chvilku dáme rebus, tak já radši valím. Mám kolu a my můžeme vyrazit na dobrodružství. Halíme, vystoupili jsme z busu a teď jedeme pro tu věc, kterou vám ukážu. Co, Pepsíku, ty bys se chtěl projet na fixlíku? Ano. Já slzu. No teď už je pozdě. A je... Neslejzej, prosím tě. Prosím tě, hlavně neslejzej. Ty vole. A neteče z něj. Ty vole, když nad tím tak uvažuju, tak si ho možná vezmu já. Tak jsme si povozili na fichtlu. Přežili jsme na fichtlu. A teďka přijde ta věc, kvůli který jsem v podstatě lakatu, a to, že mi děda přidělá vozejk za kolo. Abyste pochopili tohleto akvárko děda dostalo, co usledal, proto tam byl ten záběr. Vypadá celkem pěkně, docela velký. Teďka tam přijde tato větší krabice místo týhletý malý. A děkuju, dědo. Tady to musíme tlačit, až tady už je to velmi bortivé, tohle je vozejk silniční. Ok, lidi, tohle to bude všechno z tohohle videa, mějte se hezky a zatím čus.